Ústavu chemických procesů Akademie věd se tým pod vedením doktora Štorcha zabývá vývojem technologií extrakce a následné separace kanabidiolu. Kanabidiol, který je vlastně naším hlavním zájmem, tak je nepsychoaktivní kanabinoid, který je obsažen v technickém konopí. Rozdíl mezi kanabidiolem a THC, které je obsaženo vlastně v lékařském konopí, tak je ten, že kanabidiol je nepsychoaktivní, nepůsobí omamně. To je dáno vlastně rozdílnou interakcí s endokanabinoidními receptory. K tomu, aby jsme mohli provádět vlastně výzkum a vývoj technologií, tak jsme potřebovali získat povolení k nakládání s omamnými a psychotropními látkami, které vydává Ministerstvo zdravotnictví. Kanabidiol má velice významné farmakologické účinky, které jsou rozdílné od THC. Bylo prokázáno, že kanabidiol je schopen inhibovat vylučování tzv. Prozánětlivých cytokinů a zároveň komplementárně vyvolávat vylučování protizánětlivých cytokinů, konkrétně interleukinu 10. To má vlastně za následek poměrně silný protizánětlivý účinek. Kanabidiol je schopen modulovat nebo zmírňovat problémy, které jsou způsobeny autoimunitními onemocněními, například roztroušenou sklerózou, reumatoidní artritidou, cukrovkou. Působí to velice dobře na cukrovku. Poruchy autoimunitní gastrointestinálního traktu, to znamená Crohnovu nemoc, Bechtererovou nemoc a podobně. Dalšími oblastmi léčebného využití kanabidiolu jsou epilepsie, duševní poruchy a také jako alternativa v léčbě nádorových onemocnění. Negativní účinky kanabidiolu nebyly prokázány. Vliv účinku nebo dlouhodobého účinku užívání kanabidiolu na lidský organismus i na organismy zvířat, například krys nebo potkanů nebo myší, byl prováděn a užívání vysokých dávek dlouhodobě nezpůsobuje žádné vedlejší účinky ani problémy. K získání kanabidiolu z rostlin technického konopí je nutné pracovat s meziproduktem, kterým je extrakt z konopí. Vyvinutá metoda produkuje čistý kanabidiol rostlinného původu s obsahem THC pod mezí detekce.